kategorie Bohemian zpráva na oblastním přeboru Prahy ve volném programu kategorie B pro rok 2022. Dopolední závod juniory a seniory kategorie A máme za sebou, takže teď nás čeká tato kategorie, kategorie B. Uvidíme závodnice těchto gymnastických oddílů. Budou to závodnice Teje Sokola Hodkovičky. Závodnice SK Elie Dolní Hřižany. Závodnice SK NG Chodov. Závodnice SK Motorletu Praha. Závodnice SK Trůbku Praha. Závodnice Sokola Praha 7. Závodnice Sokola Praha Královské Vinohrady. Thank you.
Plus de belles et que meilleurs avril et qu'on vient le soir pour
Thank you.
Karolina Kotová. Stává se tedy předvodnicí Prahy na volné programu kategorie PR 2019 pro rok 2022. Na druhém místě se umístila Kotová kolegyně Natálie Kotová. Za druhé místo této kategorii. A na místě třetí se umístila závodnice Česká z Ruchu Práv a Amálie Kutru. A těsně po vstupní vítězů se umístila Petra Trnovková SAO. Takže to jsou čtyři nejlepší závodnice této kategorie. Ještě jednou Karolina Kotová, Natálie Michlová,